Vítejte u sledování už 9. dílu videomagazínu Red and Blue na Victoria TV. Vítejte v novém studiu a přivítejte také prvního hosta, Honzu Hlandu. Honzo, ahoj, jak se máš? Dobrý den, mám se dobře, jak se máš ty? Taky se mám dobře, děkuju. Mám na tebe připravenou celou řadu otázek, jak se ti líbí v Plzni? Tak v Plzni se mi líbí. Město, jestli mám hodnotit město, tak město je kousek od Prahy, město je krásný, teď je to město kultury, se nemýlím. A myslím si, že v kabině je to taky všechno bez problémů, protože velkou část hráčů jsem znal. K tomu se ještě dostaneme. Bydlíš tady nebo dojíždíš? Dojíždím. Je nás tady pár kluků, který se střídáme a dojíždíme společně. A někdy občas zůstáváte v Plzni, že jo? Zajdeš někam? Samozřejmě zůstáváme v Plzni před zápasem, nebo když máme dva tréninky, tak řešíme tu variantu, je lepší tady zůstat. Občas někam zajdeme na nějaký kafe, jak je u nás fotbalisti známý. A jinak většinou jsme na hotelu a regenerujeme. Ty máš za sebou angažmá v Rusku, jaký to tam bylo? Já na angažmá v Rusku nemůžu říct jediný špatný slovo, já jsem si docela jakoby, docela se mi tam líbilo v tom Rusku, samozřejmě jsou tam některé specifika, jakoby to lítání na zápasy a tyhle věci, ale vidím tam spíš víc pozitiv než těch negativ. Takže jako největší rozdíl je teda ty vzdálenosti mezi těmi městy? Tak samozřejmě jakoby, a velikost těch měst, protože každý menší město tam má nad milion obyvatel a to tady má prostě Praha. Takže to cestování je určitě specifikum a velikost těch měst. Rádi by se stalo třeba někdy ještě? Kdyby byla ta možnost, nějaká zajímavá nabídka, tak bych si ji nebránil. Výborně. Honza Hlanda, Red and Blue, my pokračujeme. Je před námi rubrika Život v klubu. Snad každý Viktorián zná člověka, který je teď vedle mě. Zdeněk Sláma, je to masér hráčů FC Viktorie Plzeň. Zdeňku, ahoj, jak se máš? Čau, mám se dobře. Výborně, hele, rovnou se tě zeptám, jak dlouho ty pracuješ u Viktorky? No, já už jsem tady hodně dlouho, statistiku si nedělám, spíš bych to vzal podle trenérů, takže já jsem sem přišel, když tady trénoval Tonda Dvořák. A to už je hodně dávno. To už je hodně dávno. Já jsem koukal na netu, může to být třeba 20 let? No, tak nějak to bude. Hrozně dlouhá doba. Jak to všechno vzniklo? Jak jsi se sem dostal? No, protože jsem dělal jako maséra, když jsem skončil s aktivní činností jako s cyklistikou, tak pořád mě to tahlo někam k tomu sportu, ještě i k tomu pasivnímu. A začal jsem dělat maséra na Doubravce, kde v té době hrál Miloš Paul, který v lize už taky skončil a zároveň dělal sportovního manažéra tady na Viktorce. A tak jsem dostal nabídku sem na Viktorku jako nový pomoce a nakonec jsem tady skončil takhle na pořád. Ty jsi cyklistiku dělal dlouho, taky závodně a byl jsi úspěšný, že jo? No, tak měli jsme dobrou partu. Tenkrát Plzeň cyklistikou žil a to byla doba, kdy tady byla Rudá hvězda. Já jsem jezdil za Dynamo Zeče na dráze i na silnici samozřejmě a pak tady byla ještě Škodovka, Plzeň a ještě další kluby, takže jezdili se každou středu, snad tak se jezdili bodovačky na dráze, Kritéria v Plzni tady ve městě a tenkrát to byla superová doba. Takže. Pochlup se nám, ty máš nějaký tituly, že jo? No, tak něco jsme s klukama vyhráli, taky bylo to v družstvech, v Ostravě jsme vyhráli mistrovství ČSR, to jezdil ještě Pavel Kondr, Franta Kondr, Venca Planeta. No, potom něco na dráze, zase ještě taky nějaký tituly, taky z družstev teda a nějaký bronzový medail mám z jednotlivců. Prostě úspěšný pán. Dostaneme se sem k Viktorce, popiš nám, když tak tvůj pracovní den, když je trénink a naopak, když je třeba zápas. No, tak všechno je trošku jiný, když je trénink, že jo, tak všechno připravit. Starám se tady o pitný režim, že jo, o kluky, aby byli připravení na trénink, tejpování, nějaký promasírování. Věci zase, aby byli na trénink připravení, pití a teďka, když je zima, tak děláme čaj, že jo, aby to a na zápas to jsou zase trošku jiné věci, to už jako to, co vyloženě k tomu zápasu potřebujeme a aby kluci prostě měli zajištěný servis, aby jim nic nechybělo a
nemuseli se něco schánět nebo něco, aby bylo všechno tam, kde to má být a tak, jak to má být. Teda. Výborně. Mají třeba hráči i nějaký rituály, když k tobě přijdou? No, tak určitě. Zase třeba, já nevím, před zápasem, na předzápasové masáži, tak u Milánka Petrželky, tak tam se musí začínat vždycky pravou nohou, aby se to neskazilo a tak, takový drobnosti, no, vždycky jako... To... 20 let, hrozně dlouhá doba, ty jsi tady u Viktorky zažil sestupy, vzestupy, i ten největší boom. Dokážeš si vzpomenout nebo dokážeš vypíchnout třeba jenom jeden moment, který máš v hlavě jako opravdu ten největší zážitek? Tak největší zážitek asi pořád bude ten první titul, prostě to bylo, to se tak povedlo. A kluci hráli bezvadný fotbal, jako, v který překvapil vlastně celou republiku, že nikdo na to nebyl zvyklý a lidi se tady bavili, bylo to prostě nádhera. Jako, a ten titul potom k tomu, to, s kterým v podstatě, já nevím, tak nějak, jako, že bychom začínali soutěž a řekli jsme si hned, že vyhrajeme titul, prostě se k tomu takhle došlo. A potom ty oslavy a to všechno, no to byla nádhera, na to se nezapomíná. No. Krásný vzpomínky. Zdeno, já ti hrozně moc děkuji. Zdeněk Sláma, Maser, Viktorky, hostem Red and Blue. Měj se hezky, ahoj. Díky, čau. Viděli jsme příspěvek o Maserovi, Viktorii Plzeň, Zdenovi Slámovi. Co ty a Zenda Sláma? Zajdeš k němu? Občas se samozřejmě k němu na stůl podívám. Jako, mám to rád, ty masáže, ale... Když se často trénuje nebo moc, tak na mě to jakoby nemá moc dobrý vliv, takže mě to spíš unavuje a nevyhledám to tak úplně často. Třeba na soustředění, ale tam je to zapotřebí určitě, že? Tak na soustředění to je jakoby jiná situace, protože tam se hodně trénuje, je tam člověk dostane jakoby velkou zátěž, takže po večerech samozřejmě se nikdy u něj ubylím a tam se nemusí rovat. Už je u Viktorky 20 let, už jako manželství, že jo? No, to si nedovedu ani představit. Že tady takhle dlouho někdo je, takže to určitě je takový manželství. A to jeho kolo, na kterém on jezdí, to je tady fakt jako snad od začátku, co on je tady. To je tak legendární. To je legendární kolo, tady brzy jenom zná snad každý. Jdeme dál, ty a Viktoria, jaký byly tvoje první pocity, když to klaplo, když jsi šel sem? Co jsem říkal, já když jsem odcházel do zahraničí, tak Viktoria se nacházela úplně v jiné situaci, než v který já jsem se vlastně jsem dostal. Já z toho byl strašně překvapený, jak to tady v klubu funguje, jak to tady vypadá. A to, co jsem říkal na začátku, pro mě bylo prostě hrozná výhoda toho, že několik hráčů jsem tady z kabiny hrál a to mi hodně pomohlo. S kým si třeba teď nejvíc rozumíš? Dá se to nějak dát na jednotlivce, nebo je tady ta parta pomyslná? Vyložení jednotlivce bych jakoby do toho nechtěl tahat. Myslím si, že tady vycházíme všichni společně dobře a že jsme tady velká parta. Sledoval jsi Viktorku, když bojovala v Evropě? Měl jsem jakoby nějaký informace, samozřejmě lehce jsem se na to kouknul, ale já nejsem takový člověk, který by vyloženě zatím fotbalem slídil. Dal jsi nedávno první gól, jak byl drahý? Tak ten gól zas tak drahý nebyl, hlavně důležitý je, že ten gól na pomoc třem bodům, což je to nejdůležitější, a kdyby mě stal nějaký větší finance, tak bych rád zaplatil do klubu víc. A ulevilo se ti třeba trochu? To čekání bylo delší, nebo nějak nemyslel si na to? Mě už se na to ptali na tiskové konferenci, já jsem jakoby to neměl za stolik v hlavě, prostě jsem věděl, že ta šance přijde a já určitě se s ním popasuju a ten gol dám. Honza Holenda zůstává ve studiu Red and Blue, my se teď podíváme na výsledky mládeže. Už 6 zápasů v řadě nepoznal viktoriánský výběr do 19 let hořkost porážky. V tomto utkání svěřenci trenéra Žiláka porazili Bohemians Praha 2-1. O branky Viktorie se postarali Kopřiva a Půlka. Naposledy plzeňští dorostenci remizovali se Zbrojovkou Brno 1-1. Skvěle hraje výběr do 12 let, který naposledy prohrál v říjnu loňského roku. V posledních dvou zápasech nastříleli mladší žáci Viktorie svým soupeřům dohromady 26 gólů. Plzeňští junioři v rámci 27. kola přivítali v Luční ulici Jablonec a svého soupeře porazili 4-2. O branky se postarali posily z A-týmu. Jan Holenda se trefil jednou a Jan Chramusta zaznamenal hat-trick. Daří se také dorostenkám Viktorie Plzeň, které ve dvou posledních domácích zápasech porazili Hradec Králové a rozstříleli Baník Ostrava. Výsledky mládeže a žen za námi.
co říkáš třeba na výsledky juniorů? Padli v Brně, doma porazili Jablonec. Tak, že jsme porazili doma Jablonec, myslím, že byla povinnost, protože nás tam šlo spoustu hráčí sáčka. A i když to samozřejmě pro nás není takový jakoby motivační, co si budeme povídat, tak se vždycky snažíme ten výkon prostě odvést 100% a doufám, že když tam chodíme, tak vždycky juniorům pomáhám. Můžeme jít zpátky k A-týmu Viktorky tady do Synotligy. Můžeš nám fakt jenom v krátkosti zhodnotit poslední tři zápasy, Slávě, Liberec a Baník? Pro nás, myslím, že to říkal trenér, že to byla taková trilogie, nebo chtěli jsme z toho získat samozřejmě co nejvíc bodů, podařilo se nám 9 bodů, což je to nejdůležitější a na každý zápas, prostě, na který my se teďka připravujeme, tak se musíme připravovat jako, že je to ten poslední. Takže v konečném účtování se bude každý bod počítat a my nemůžeme prostě si dovolit žádný ztrátu. Je to tlak, ale daří se. Trošku už to odlehčíme, blížíme se k závěru. Mám na tebe připravený rychlý dotazník, který mám na každého hráče. Odpovídej první, co tě napadne. Jo? Červená nebo modrá? Červená. Gól nebo výhra? Gól. Titul nebo hráč roku? Titul. Nejkrásnější místo v Plzni? Stadion. Nejoblíbenější místo v kraji, jestli jsi třeba někde tady ploudil v plzeňském? Neploudil. Jaký je tvůj nejoblíbenější fotbalový tým na světě? Vůbec netuším. Chelsea. No, kdo je podle tebe pan fotbalista? Ibrahimovič. 10 nebo 12? 10. Umíš zpívat? Ne. Ne. Ani nespíváš si nikdy? Ne, nespívám. Ani v autě? Taky ne. Taky si. Ale máš 5 slov, popiš Frantu Reitoral. Blondiák, tma, dobrý kluk a bavič. Výborně. Honza Holenda, ještě chvíli si ho tady chvilku necháme. Určitě koukáš rád na fotbal, že jo? I v televizi. Máme pro tebe výzvu, jaký by si třeba byl komentátor. Takže zápas juniorů Viktorky Plzeň s Jabloncem komentuje Honza Holenda. Jdeme na to. Dobré odpoledne, chtěl bych vás přivítat z nového studia na víkendovém utkání juniorů Plzně s Jabloncem. No, dneska tady máme větrné počasí a začínáme zápas. Hra se přelévá. Vidíme o velikou hrubku našeho domácího stopera. Naštěstí obrana vyřešila tyto situace perfektně. Gólem. Vidíme tady další rozvíjící se akci, kterou založil Jan Chramosta a moje dřevěná noha, která gól nedala. Je hrozně těžký to komentovat. Vidíme další šanci, kdy Jan Chramosta zakončuje hlavou a po nepovedeném jabloneckém zákroku míč skončí v síti. Teď po levé straně uniká rychlý Jan Chramosta a nahrává ještě rychlejšímu Janu Holendovi 1-1. To jsme potěšili domácí diváky. Veliká radost na straně domácích. Teď moje fantastické zpracování a nahrávka na Standu Tecla a vynikající zakončení Honzy Chramosty. Vidíme, uniká levý záložník po levé straně, dokonalé vedení balonu, znovu přihrává mě nečekaně, já fantastickou přihrávku a Jan Chramosta dává svůj druhý nebo třetí gol, teď jsem se ztratil, úplně jsem ztracen, jsem ohromen fotbalem. Vidíme už nervozitu jabloneckého týmu, nedivím se. Přenesení balonu na pravou stranu, prohraný souboj a fantastické zakončení. No, náš brankář to trošku podcenil, no, nedá se svítit přízemí střela. Konec. Devátý díl Return Blue i s komentátorem Honzou Holendou je u svého konce. My vám děkujeme za to, že jste s námi, fanděte Viktorii a těšíme se na vás příště, ať už to bude přímo tady v Dusan Aréně při zápase s Brnem, anebo u sledování už 10. dílu videomagazínu Red and Blue. Mějte se hezky, ahoj!